Vážení spoluobčané, milí Veselané, Sarazičané i Milokošťané. Rád bych vás všechny srdečně pozdravil na počátku nového roku v období naplněném radostí z prožívaných vánočních svátků. V období, kdy se také ohlížíme za uplynulým rokem a s očekáváním i nadějí vstupujeme do roku nového. Pro města a obce v celé České republice byl ten uplynulý rok významný i tím, že byl rokem volebním. Dovolte mi, abych ještě jednou vyjádřil velké poděkování za projevenou důvěru při opětovném zvolení starostou města Veselí nad Moravou. Společně s kolegy vnímáme obrovskou odpovědnost, která je s prací ve vedení města spojena. A chci na tomto místě také moc poděkovat vám všem, kteří se na rozvoji našeho města jakýmkoliv způsobem podílíte. Děkuji všem obětavým a ochotným občanům, kteří jsou v obtížných situacích připraveni a ochotni pomoci tam, kde je to nejvíce zapotřebí. Máme za sebou rok, který určitě nebyl pro nikoho z nás jednoduchý. Dobíhající covidovou epidemii vystřídala válka na Ukrajině a zdaleka nejen s ní spojené obtíže energetické i ekonomické. Ještě ani úplně neodezněly podzimní komunální volby a veřejný prostor je již plný otázek spojených s volbou nové hlavy státu. Společností rezonuje celá řada třeskutých témat. A nám nezbývá, než doufat. Doufat ve sklidnění, spojené s prožíváním tajemství vánočních svátků, s dostatečným nadhledem a s otevřenou pozitivní myslí. Chtěl bych na tomto místě připomenout moudrá slova jednoho z největších evropských státníků 20. století, Sira Winstona Churchilla, který i v dobách velmi, velmi obtížných zdůrazňoval, že člověk, myslící pozitivně, vidí neviditelné, cítí neuchopitelné a dosahuje nemožné. Vážení spoluobčané, ze srdce vám, jménem svým i jménem celého vedení našeho města přeji, abychom si dokázali po celý nový rok udržet vánoční radost a naději, potřebný nadhled a vždy pozitivní mysl. Přeji vám do nového roku pevné zdraví, mnoho lásky, pohody a spokojenosti s dobře prožitým životem v našem městě, ve městě Veselí nad Moravou.